Ale Boleslav nikdo nezná, vole, tak to je v pohodě. A to všechno musím mít zdokumentovaný, ty. Na YouTube bude detail. A pak je... Ale zapomeň na to, že až budeme poprvé... Davide, hele. Ty jsi něco točila, víš? Hej, Dave, když jsme byli poprvé v televizi, tak už nehraješ zvuk, já jsem tam. Jsem tam vysazej rejmy, jsem tam vysazej. Tam.